Čau, já jsem jmenu Fizi a vítám vás u svého dalšího herního videa. Lidi, dneska si společně s Vítou zahrajeme dost děsivou hru. Takže pokud byste chtěli i další, tak klikněte na tlačítko odběru. A Víťo, o co jde? No, v dnešní hře půjde o to, že budeme muset utíkat před nějakým děsivým vlkem. Tak jsem zvědavý, jestli to vůbec zvládneme. Já si myslím, že to nemůžeme okecávat a jdeme na to! Víte, jak tak na to koukám, tak nacházíme se v nějaké kanceláři. Jo, ale vůbec nevím, co tady mám zkontrolovat. O, tady nic není, asi musíme jít pryč. O, co? A proč je tak špatný obraz? O, tady ty dveře nejdou otevřít, cože? No, zkus to všude prohledat. A co je tohleto, co je tady napsanýho vůbec? No, radši to nebudeme zkoumat, tak? Tady no. Taky nic není. Všechny ty místnosti mi přijdou úplně stejný. Jo, taky mi to přijde, co? Tady nějaká jednička, k čemu to asi je? No, vůbec nevím. To taky nevím, ale radši si ji lidi zapamatujeme, takže budeme si pamatovat číslo 1. No, dobře, a tady to je poslední místnost a tady taky nic není, tak to vypadá, že jsme to asi zkontrolovali. Tak jdem do svý hlavní kanceláře. No, asi budeme muset. No, ale zatím tu není nic děsivýho, žádný vlk na nás nevybafl, nebo tak. Co? Ow! Já ten hluk slyším. No, tak zkus jít za ním, Víťo, ale nenápadně. Dobře, slyším ho nejvíc. Tady ze zádu, tady se ozývá úplně nejvíc. No, tak to jsem zvědavej. Co? Co? Utíkej, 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 Víťo! Utíkám, dobrý, jdeme zase zpátky sem. Tak! Dobrý, viděl jsi to a to byl úplně děsivý vlk. A co mám dělat teďkon? No. Mám utéct oknem, to nejde vůbec. Já, ne! No, asi nás chytil, ale hra pokračuje, takže i my. Vypadá to, že nás to poslal do nějakého baráku. No. Tady musíme kontrolovat okna a musíme poslouchat, jestli je neotvírá ten vlk. Cože? Co? Tady ho otevřel, rychle musím zavřít. Jo, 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 dobrý. Ne! Ne! Co? Tak to je fakt těžký, Víťo. No, musíme dávat víc pozor, poslouchat, kde se zrovna to okno otevřelo. Tak jo, máme tady druhý pokus a teď se pokusím líp poslouchat. No? Tak, slyším ho tady na druhé straně, jak chodí. A jo, jo tady otevřelo se okno. Rychle zavřít. A? Dobrý. Dobrý, držím ho, ať ho neotevře. No víš, ale kde ho máš pustit? No to já fakt nevím, zkusím teď. Ne! Musíš to držet díl, ale to zvládneme, Víťo, musíme tomu věřit. Tak jo lidi, tahle hra není tak jednoduchá, jak se zdá, musím to držet mnohem díl. No Víťo, a víš, co na tom vtipný, že tady v této budově je ještě druhý patro, takže tam se taky můžou otevírat okna. No a já teď nevím, odkud ho slyším, asi ho slyším z této strany spíš. Jo, tady ho zase otevřel, zase na stejném místě. Dobrý. Tak a já ho držím. A drž to. Jo, budu to držet co nejdíl. Doufám, že ten vlk na nás zase nevyskočí, je totiž fakt děsivej. No, ale jak dlouho to máš držet? No, to já fakt nevím, furt to radši držím. No, tak to radši drž. A... já nevím, možná to už můžeš pustit. Dobře, tak já to pouštím. Super, dobrý. Tak jo, no a teď se podíme asi někam dál, slyšíš něco? Jo, nahoře je. Vypadá to, že tady vpravo jsem ho asi slyšel. Ne, tak ne. Co? Kde může být? Tak to bylo asi dole. Sakra. Jo, doufám, že se sem nedostal. Jo, tady. Jo, dobrý, rychle, zamři. A držím. Tak, dobrý, ale já furt nevím, jak dlouho to mám držet, lidi. Ten vlk tam může být do nekonečna klidně. No, to je pravda. Dobrý, tak já to teda zkusím pustit. Doufám, že už to stačilo. Jo, super! Dobrý, tak musíme vydržet ještě, co, takhle dlouho? To nezvládnem, no ale budeme doufat. Teď ho slyším nahoře a tady vpravo si myslím. Tak. Ne, zase ne. Teď se někde otevřelo okno. Ne, tady to taky není. Ne, vypadá to, že je stále pořád ještě dole. A já jsem netrefil skody, sakra. Doufám, že se sem nedostane. Rychle, tak. Rychle. Tady. Tam, dobrý, utíkej. Běži. Co? To nejde zavřít, lidi! Co? Jak co to? S tím je? Já to mačkám! Ne! On už se asi dostal dovnitř! Ne, to ne, Víťo! Ne, já nevím, co mám dělat! Mám tak se podívej, jestli je vevnitř! No, vypadá to, že tu není! Dobrý, nebo tady není, já fakt nevím! Já zkusím to okno ještě jednou zavřít, třeba to půjde! Ne! Ne, nejde to! Sakra, no možná se to okno rozbilo!
To si děláte legraci. No ale dobrý, pokračujeme dál. Tohle je divný, nacházíme se v nějakém sklepě. Oh, a máme najít pokoj číslo 17, cože? No, tak to dobrý. Se pojďme podívat. No, tady je 6, tady je 5 a na druhé straně je 1, 2. Co a kde je 3, 4? To nevím, koukni nahoru. No dobrý, tak jdu radši nahoru. Tady je 13, 9... 10, 14 a doufám, že tady bude 17. Ne, tam je 15 ne. A 11. Ach jo, musíme asi ještě opatro výš. No, vypadá to tak, tak snad se tam bude nacházet. Trošku se bojím i těchhle těch oken, Víťo, když kolem nich procházíme. No, já taky. O, jo, tady je 17, jo, tak jdeme dovnitř. O, co se to děje? No? Teď se nacházíme v nějaký místnosti, cože? O, tady je mikrovlnka. Myslíš, že to je náš byt? No, já vůbec nevím. Mluví vysílačka! Oh, no, tak to se zvědavej, co nám řeknou. No, já taky. Tak jo, lidi, v té vysílačce byl nějaký náš kámoš, který říkal, že u sebe máme nějakou obálku, kterou teďko nemáme otvírat, že by to bylo fakt špatný a že máme jít do téhle vedlejší místnosti a máme si tam vzít nějakou jízdenku na vlak, aby jsme mohli pokračovat, tak asi jdeme. Tak, no, otvírám to. Fuj, co to tam je, Víťo, to je úplně popsaný, všechny ty zdi. Fuj, to jsou asi nějaký informace o tom vlkovi, tady ho asi někdo zkoumal, ale vypadá to, že ta jízdenka je tady, tak ji bereme a jdeme na vlak. Tak jo, lidi, jedeme vlakem, no, je to pěkný, ale musíme počkat do doby, než se rozsvítí nějaký světlo vedle těch dveří, pak se v nich musíme uklidit, tak, dobrý, aha. Teď musíme dávat pozor na vlka, aby nás někde nepřekvapil. Jo, musím pořádně poslouchat, odkud jde. Tak, no, to bude asi složitý. No, Víťo, slyšíš něco? Zatím ne. Oh, no a jak si můžete všimnout, běží nám časomíra. Máme na to asi 400 vteřin, což je hodně. Teď dveří. Co? Jo, pořádně se soustředím. O, ne, teď to šlo zase z toho okna. Já nevím. Ne, zase ze dveří ho slyším. On tady snad lítá, nebo co? Tak to nevím, ale doufám, že nás někde nevyděsí a nepřekvapí. No to já taky. Tady je! Rychle, Víťo, zrni! Dobrý, jsem venku. Super, no. A teď se asi musí rozsvítit další dveře, nebo já nevím. Jo, asi jo. Musíme na to dávat fakt pozor. Já se tady koukám, zatím žádný nesvítí. No. Dobrý, rozsvít se. Já tady nechci být takhle na chodbě. Jo, jo tady. Dobrý. Rychle běžíme. Tak, a jsme zase vevnitř a musíme zase poslouchat, ale ta hra je fakt těžká. To teda, no, stále nám zbývá víc jak 300 vteřin, což je hodně. No, to teda fakt, jo, doufám, že to zvládneme. Taky doufám, tak, dávej pozor, Víťo. Teď ho slyším zase od okna. O, dobrý, on tady furt dupe, naštěstí. No, radši budu potichu, ať ho pořádně slyšíme. Jo, furt ho slyším u okna jenom. Jo, to je fakt dlouhá doba, lidi. No to teda. No teď je u dveří ho slyším. Oh, dobrý, držím dveře, ať se sem nedostane. Oh. Tohle to určitě zvládneme, lidi, ten vlk je slabý, musíme to dokázat. No, to teda musíme. A každopádně, lidi, pokud se vám takovýhle videa líbí, tak běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku. A pojďme tady dát takových 20 tisíc, tak běžte a klikejte. No, Víťo, to stále musíš držet ty dveře. Já nevím, já se... Jo, dobrý, už se pustili sami a furt ho slyším u těch dveří, doufám, že se nepůjde znova. Oh, no, ten má ale sílu a chce nás stále chytit, je fakt složitý soupeř. Teď ho zase slyším u okna a nechápu vůbec, jak může takhle dohonit ten vlak. To já taky nechápu, to musí mít totálně rychlý nohy, jak ježek Sonic. Jo, to teda, akorát ježek Sonic. Ach jo, lidi. Jsem neposlouchal. No, tak to musíme zvládnout znovu a lépe. No, momentálně nám zbývá něco okolo 100 vteřin, takže musíme dávat opravdu pozor. Víte, kde se rozsvítí ty dveře? No to já nevím, tady. Dobrý. Dobrý, tak. Já musím fakt poslouchat, jsem totálně soustředěný, ještě 93 vteřin. Dobrá, Víťo, tak poslouchej. No a teď to bude asi fakt hodně napínavý. Tak, no, musíme dávat pozor, ať někde není. Jo, teď ho slyším od dveří. Tak, Víťo, pozorně poslouchej. Jo, teď je zase u okna. Furt někde chodí, to je hrozný. On se tady pohybuje furt do kolečka. Furt u okna ho slyším. Tak, no. Jo, dobrý, pryč. Rychle, utíct. Dobrý lidi, a teď to musíme zvládnout, Víťo. Jo, už zbývá fakt málo času.
Dobrý, tak teďkon poslední dveře, už se rozsviť. No snad poslední. Tak? Jo, tamhle na konci, tyjo, ty jsou docela daleko, tak běžím, dobrý, jsem tam. Dobrý. Tak, a teď dávat pozor. No, super, posledních 40 vteřin. Tyjo, no, tak daleko jsme se nikdy nedostali. Jo, teď je u dveří, slyším ho. Tak, dobrý. No, teď přestali jezdit vlak, je tu nějaký moc velký ticho. Teď je zase u okna. Ne, sakra. Lidi, to je dost napínavý. Oh, rychle, vidíte, utéct. Dobrý, ale lidi, zbývá posledních 20 vteřin, takže teď to musíme fakt dát. Jo, no. Já se strašně soustředím. Tak, kde se to rozsvítí? Dobrý. Jo, tady. Super, utíkej, Víťo. Tak, jsem tam. Tak, dobrý, kolik nás je? 5, 4, 3, 2, 1. Dobrý. Super, zvládli jsme to. Ale kde jsme teď, lidi? Koukněte na to, nacházíme se někde v nějakých garážích. Jo, a zase na nás mluví kámoš z vysílačky. Co? No, jsme... Jo, že by se tady měli prý otevřít dveře. Oh. Co? Jo, teď se neotvíraj. Já nevím, tak... Jo, už se otevřeli, dobrý, už se nacházíme vevnitř. No a co tady? No to já fakt nevím. No jsme v nějaký kanceláři, pořádně do tady prohlídni. No, co se někdo mluví do vysílačky? Kámoš ve vysílačce nám říkal, že máme aktivovat tenhle ten generátor a že se nám otevře nějaká brána a musíme tam vejít a tam budou další 4 generátory, který musíme zapnout, aby jsme se dostali dál. Tak já si myslím, že můžeme jít na to. No, Tak, aktivoval jsem to, děje se něco? No, nevím. Co? A tady je číslo 3, to si taky musíme zapamatovat. Jo! Tamhle se otevřela ta brána. Jo, otevřela se, super. Dobrý, tak jdeme dál. Víťo, mačkej! Mačkám! Tak! Dobrý, musíme ho udržet. Dobrý, jo, super. Fuj, no, máme si vzít nějakou baterku. Jo, přesně tak. Co? Tohle to asi je baterka. Dobrý, máme ji u sebe a máme ji do té laboratoře. No, tak pojď. Ale já ještě nevím, jak jí dosvítím tu baterku. No to nevadí, zatím ji asi nebudeme potřebovat. Tak co? Jdeme. A co tady bude za laborator? Docela no se bojím. Já nevím. Už se tady nacházíme, tady musíme najít ty generátory. Co? Tak jo, hledáme a musíme hlavně dávat pozor na toho vlka. Tak jo, Víťo. No, tady se zatím žádný nenachází, bohužel. Tak, tady taky ne. Ach jo, lidi. Já doufám jenom, že tady nebude ten vlk, fakt se obojím. No a funguje ti ta baterka? Zkusím? Jo, funguje. Super. Dobrý, kouknu, jestli tady není vlk. Dobrý, tak můžeme jít do téhletý místnosti, tady už snad bude nějaký generátor. Tak. Co, tady se taky žádnej nenachází? Ne. Dobrý, já radši poslouchám, jestli tady někde není ten vlk. Pro jistotu rozsvítím baterku. Dobrý, ale zase ať si ji nevybíjíme. Jo, to nesmíme, máme ji jenom na nějaký určitý množství baterky. Tak, jdeme dolů. Tyjo, tady se fakt bojím. Já něco slyším. Odkud? Já vůbec nevím, to tady je úplně rozlehlý. Hlavně potichu. No. Co? Teď slyším, jak na mě někdo řve. Kde se to nacházíme? Zatím jsme nenašli žádný generátor. Tady se asi máme dostat, až zapojíme všechny ty generátory, tohle se nám otevře, tak jdeme zpátky. Víte, tak to jsme šli úplně špatně. No, to jsme teda šli, a co je tady? Co? Tady je další místnost. Zkus tam jít! Co? Já tady nic vůbec nevidím. Ale jsme v nějakém skladišti, tady by mohl být někde vzadu. Jo, tak jo, já se jdu podívat. Tak. Zatím se tady nic nenachází, my jsme nenašli ani jeden a to máme najít 4. Co? Víťo, zkusíme to ještě jednou a víc opatrnějc. Tak jo, jsme tady znova a teďkon budu víc opatrnej, protože mě fakt vylekal. Tak, zkusíme tyhle dveře. No, tady se asi nic nenachází. No. Jenom počítač. A nic jinýho, ach jo. Lidi, to je špatný, ale vypadá to, že každou hrou se to prostředí mění, takže ten generátor může být úplně kdekoliv. Jo, to může, no bohužel. Tady je! Super! Tak jde to? Zmáčknout? Jo, dobrý, už. Jo, máme první ze 4, výborně. Tak. Stalo se mi, že tady slyším nějaký děsivý zvuk. Tady je hned druhý. Jo, super, zmáčky, jo, víš jo? Tak jo, a musím si dávat pozor, ať tady není vlk. Ne,
sakra, to je fakt složitý! Tahle ta část je fakt těžká, musíme úplně odznova a ty generátory se každou hru nachází úplně na jiném místě. Tak, tady není, tady taky ne, musíme najít co nejrychleji. Ou, tady jsou dva vedle sebe! Cože? O, to zase nejde zmáčknout, dobrý. Mačkáme, rychle máme jeden. Jeden, rychle na druhý, Víťo. Rychle na druhý. Tak, doufám, že tady není velké, já si pro jistotu rozsvítím baterku. Tak, super! Já teď slyším nějaký děsivý zvuk. A odkud? Já vůbec nevím, to tady zní úplně všude děsivě. O, dobrý, já radši chvíli počkám tady. Nebo ne, jdeme do další místnosti, já se nebojím. Oh, výborně! Tak, otvírám další dveře. Oh, tady je třetí generátor. Super! No Víťo, tak buď to můžeš risknout rychle, nebo budem dávat pozor, riskni to! No ten děsivý zvuk se ale přibližuje, já se jdu radši podívat... ven. Co? Já se jdu podívat radši sem, ale víme, kde je ten generátor. Dobrý, jdeme pro něj, já to risknu. Tak? Ale ten děsivý zvuk se tady úplně... No, já jsem do špatné místnosti vešel. Sakra. Dobrý, vypadá to, že ten vlk tady stále není. Tak jdeme rychle a budeme mít už třetí ze čtyř, což je fakt super. A Víťo, radši hned zapni tu svítilnu. Dobře, zapínám. Tak, a teď nám zbývá poslední. Jo, ale kde se může nacházet? Tak dobrý, tady to vypadá, že nikdo není. Tak opatrně, tady jsou docela dlouhé místnosti. Tak. Tady dole to radši rozsvítím. Snad to zvládneme. Dobrý, tady nikdo není. O, kde může být ten poslední? Sakra, tady je zase ta brána. Ne. No a do toho skladiště se mi moc nechce jít, tam radši nepůjdem. Zkusíme ještě prohledat tam ty dveře, co tam byly na druhé straně. Dobrá, tak jo. Tak, proč si tu rozsvítím baterku takhle do zatáčky? Dobrý, dobrý, dobrý. Sakra! Lidi, tato hra je extrémně náročná, já to vůbec nemůžu zvládnout. A nejhorší je, že ta baterka se vytahuje třeba půl hodiny. Oh, dobrý, máme jeden generátor, nechápu, proč jsme se takhle extrémně otočili. Je tady rovnou druhý? Ne, není, je tady jenom počítač. Tak, musím opatrně a hlavně poslouchat, ať tady ten vlk na nás někde nevybafne. Tak, další pojď pro... Ne, tady ne. Taky není. Tak, musím být potichoučku. Slyším tady děsivý zvuky. Hlavně nenápadně. Co, odkud ty zvuky jdou? To se mi zdá jako, že by šly odsud. Tak doufám, že na mě nevybafne. To nevím, musíš použít tu baterku. Tady je, já jsem ho viděl. Pryč ti, jdi pryč. Co? Pryč, utěč. Odehnal jsem ho. Super. Dobrý, tak teď můžeme rychle prozkoumat další generátory, jestli tady jsou. Prosím, prosím, prosím. Ne, tady žádnej není. Jo, o, tady je jeden. Tak, mačkám. Dobrý. To je teprve druhý. Ne! Dobrý, radši zapni baterku. Jo, protože předtím tady byl. Dobrý, já ji zase zasnu a jdeme sem. Zase na mě vrčí. O, tamhle běží. Tak pojď, mám na tebe rozsvícenou baterku. Co? On mě zahnal do rohu. To si děláš srandu, Víťo, ta hra je fakt složitá. No lidi, vypadá to, že jsme úplně na konci. Pokud se vám ta hra líbila, tak běžte, klikněte tlačítko odběru, hned je vedle tlačítko zvonečku a mějte se hezky. Příště zase čau. Scháníš ty nejstylovější věci? No tak to rozhodně koukni na fizyshop.cz.